Star Wars. Tenhle název legendární a asi i největší sci-fi značky všech dob nikomu představovat nemusím. Ať už se jedná o původní trilogii nebo i o prequely, v obou dvou případech můžu říct, že se jedná o naprostý masterpiece. I když je jasné, že každý z těch filmů má nějaké své chyby, celkově ale tvoří naprosto úžasný příběh. No a pak přišlo Disney a jejich nový směr této značky. Jak ale velký průser to byl, anebo teprve ještě bude, na to se podíváme v tomhle videu. Nejdřív se podíváme na filmy, pak na seriály a nakonec na chystané projekty. Začnu tím, že Disney zrušila veškeré expandované univerzum a to podle mě byla ta největší chyba. Protože tam bylo tolik příběhů, které byly zajímavé a nebo rozšiřovaly už nám tak známé postavy. Ale dobře, chápu, holt chcete vyprávět nové příběhy a po svém. No a tak jsme dostali první film od Disney a to Star Wars Force Awakens neboli Síla probuzena. Upřímně se mi tenhle film docela i líbil. A líbí i dneska. Řekl bych, že to vůbec není špatný film. Ano, je to v podstatě kopírka epizody 4. Taky máte droida, který ztroskotá na píseční planetě, kde ho najde hlavní hrdina. A droida tím pádem musí dostat odboj. Ale Force Awakens si hezky připravil půdu pro následující filmy. A díky Force Awakens celá trilogie měla neskutečný potenciál. Neskutečný potenciál, že vás bude bavit, má i moje další video. Takže pokud se vám tohle video líbí, můžete dát tlačítko odběr a o další video už tím pádem nepřijdete a i ten like obrovsky pomůže. Po Force Awakens přišel Rian Johnson se Star Wars Last Jedi, neboli Star Wars Poslední z Jediů. A tenhle film považuji za naprosto nejhorší film ze všech. Protože vezmete postavu, jako je Luke Skywalker, který dokázal i Dartha Vadera přivést zpátky na světlou stranu síly. A uděláte z něj někoho, kdo by ve spánku zabil svého synovce, jenom protože měl pocit, že má sklony k temné straně síly. A tohle není jediný případ. V podstatě Rian Johnson vzal všechno, co bylo zajímavé z Force Awakens a totálně to zahodil do kanálu. A vzniknul z toho neskutečný paskvil, kde pasáž v kasínu byla naprosto zbytečná, rádoby romance mezi Finnem a Rose byla totální cringe a Snoke mohl být tak skvělý záporák a udělali z něj tohle. Prostě za mě osobně je Star Wars Last Jedi nejhorší Star Wars film. No a pak tu máme konec nové trilogie s názvem Rise of the Skywalker, neboli Povstání Skywalkera. Tenhle ten film se dá popsat jedině takhle. Somehow Palpatine returned. Ano, Palpatine se nějak vrátil. Rey je nějak taky Palpatine a celý tenhle film nějak prostě je poskládaný. Jasně. Já chápu, že když si J.J. Abrams připravil Force Awakens a Rian Johnson mu to úplně, ale úplně s prominutím posral, tak chápu, že lepit zpátky zbytky dohromady se dělá opravdu těžce. A možná můžeme být i rádi za Rise of the Skywalker, protože to možná mohlo dopadnout ještě hůř. No a po neúplně povedených filmech jsme začali konečně dostávat Star Wars seriály. A tady ta situace je o poznání lepší, kde jsme dostali 7. řadu klonových válek, Star Wars Vision, Star Wars Příběhy rytířů, anebo Vadná várka. Ale je pravda, že tohle všechno jsou animované seriály a chápu, že nejsou úplně pro všechny. Ale i přesto můžu všem tyhle ty seriály doporučit, protože jsou opravdu fajn. No a pak tu máme ty hraný seriály. A u těch je to trošku složitý. Protože seriály jako Obi-Wan Kenobi nebo Boba Fett nejsou úplně nejlepší, ale zase se nejedná o vyloženě žádný průsery. Seriály jako Mandalorian a Andor jsou za mě naprostým highlightem všech hraných Star Wars seriálů. A nejnovější seriál Ahsoka se pohybuje někde mezi. Nejedná se o ten nejlepší Star Wars seriál, ale zase si myslím, že je určitě lepší než třeba Obi-Wan nebo Boba Fett. Tak. To bychom měli veškeré projekty, které už jsme dostali od té doby, co Disney vlastní Star Wars. Co ale teď? Jaké další projekty nás teda čekají? Co se týče filmů, tak nás čeká Mandalorian a Grogu, který by měli vyjít ještě před 4. sérií Mandaloriana. Dále nás čeká Thrawn film, který by měl vyjít po 2. sérii Ahsoky. Možná ještě před, ale spíš po, tak jako tak by každopádně měl navazovat na seriál Ahsoka. Další film, nebo spíš možná dokonce trilogie filmů, by se měla soustředit na Rey a její nový řád Jediů. Teď je ohledně téhle možné trilogie celkem horko a řeší se několik kauz. Takže pokud byste chtěli o tomhletom udělat samostatné video, kde se to kompletně dozeberem a řekneme si, co se sakra děje, začneme to napsat dolů do komentářů.
No a další film by se měl zaměřit na úplně původní Jedi a na to, jak Jediové vznikly. No a nakonec bychom se měli dočkat filmu z období High Republic, neboli 100 let před událostma první epizody. No a co seriály? Kromě pokračování už známých seriálů nás čekají dva seriály nové. Jeden z nich je Skeleton Crew, který se odehrává ve stejné době co Ahsoka a zároveň také v jiné galaxii, kde je Ahsoka uvězněna. Jestli se dočkáme nějakého propojení, zatím nevíme. Druhým seriálem tak je Acolyte. Tenhle seriál se odehrává v období High Republic, takže jak už jsem říkal 100 let před událostmi epizody 1 a bude se zaměřovat hlavně na Sithy. Zároveň by se mělo jednat o seriál se nejvíce boji se světelnými meči, které jsme doposud viděli. Na tohle si velice rád počkám, protože u Rise of the Skywalker taky říkali, že to je ten největší epický lightsaber duel, co kdy uvidíme, a přitom to byl strašný bullshit. Ale je možný, že Acolyte překvapí. A další série dostanou seriály jako je Mandalorian, Ahsoka, Příběhy Jediů, Andor a Vadná várka. Tohoto jsou zatím jediný seriály, který máme tak nějak potvrzený, že bude další série. Dlouho se spekuluje o tom, že bude i Obi-Wan Kenobi druhá série, ale tam si myslím, že už je to docela dost dobře uzavřený. Každopádně uvidíme. Abych to teda nějak zhrnul. Pokud by George Lucas neprodal Star Wars, možná bychom takovýhle počet filmů a seriálů vůbec nedostali. Ačkoliv je pravda, že některé z nich jsou naprosto otřesný. Najdou se mezi nimi i klenoty. Je pravda, že Disney naprosto zprznili postavy jako je Luke Skywalker a podobný, ale zase jsme dostali postavy jako Grogu nebo Mando. Filmová budoucnost nevypadá úplně nejlíp. Ano, narážím na možnou trilogii z Rey. I když zase nemusí to dopadnout až tak špatně, za mě pokud by udělali Rey a Finna hlavně jako mistry Jediů, který by nějakým způsobem učili další generaci, mohlo by to být fajn, uvidíme. Každopádně s touto možnou trilogií se vážne takový menší problém, kde si Kathleen Kennedy, která vede LucasArts, za každou cenu prosadila feministickou režisérku, která nikdy nenatočila žádný větší film, takže je vám asi jasný, jak tady na to fanoušci reagujou. Podle mě, kdyby Star Wars neměla na starosti Kathleen Kennedy, ale Jon Favreau, který má na starosti seriály jako Mandalorian, Ahsoka, Klonové války a chystaný dva filmy, právě který se budou odehrávat okolo Ahsoky a Mandaloriana, bylo by to opravdu lepší. Protože Jon Favreau je milovník Star Wars a opravdu mu záleží na této značce. A chce se co nejvíce držet myšlenky Star Wars podle George Lucase. Takže budoucnost seriálu vidím pozitivně, ale o filmy se trošku bojím. Každopádně by mě hrozně zajímalo, jaký na tohleto všechno máte pohled vy a jak vy se těšíte na nadcházející projekty ze světa Star Wars. Zajímá mě, jestli si myslíte, že vlastně všechno, co vydalo Disney, tak stojí za nic, anebo se tam právě najdou výjimky typu Andor nebo Mandalorian. Tohleto všechno a mnohem víc bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc děkuju za sledování, děkuju moc všem za veškerou podporu, lajky, odběry a tak dále. Jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.